Kosmopolitní vlivy jsou představeny na autorech, kteří jsou svázáni s Novým Jičínem. Jedním z nich je Anton Kolik, evropsky uznávaný malíř, o kterém se zde neví tak příliš mnoho. A na výstavě prezentován obraz dětí hrající domino. Jedná se o konkrétní děti továrníka Roubička, majitela textilní továrny v Novém Jičíně.